První kamera z řady Wi-Fi je EZ45, která představuje náš standardní model. Tento má 24 megapixelový fotoaparát a Full HD video pro skvělé fotografie a videa. Čas spouště fotoaparátu, tedy doba, po kterou potřebuje vidět zvíře před fotografováním, je jen 0,4 sekundy. Každá z našich divokých kamer funguje podle stejných základních principů. Co tím myslím? Každá kamera je vybavena senzory, které jsou schopny detekovat jak pohyb, tak teplo přicházejících zvířat nebo lidí. Kromě toho je zde objektiv pro fotografování a videa a jsou zde skryté infračervené diody, které umožňují černobílé fotografie v noci bez svícení fotoaparátu. Každá z našich divokých kamer pracuje 24/7 automaticky, abyste nezmeškali žádné události ve vaší zahradě nebo lese. Každá z našich divokých kamer má také dosah přibližně 25 metrů. Můžete si vybrat, zda chcete pořizovat fotografie, natáčet videa nebo obojí. Každá kamera je navíc vodotěsná s certifikací IP66, takže můžete ji bez obav pověsit venku. Každá divoká kamera je dodávána s instalační sadou. S tímto zařízením můžete snadno připevnit divokou kameru na zeď pomocí dodaných šroubků. U každého divokého fotoaparátu je šňůra. S pomocí šňůry připevníte divokou kameru ke stromu nebo sloupu přivázáním ze zadu a utažením pomocí tohoto systému. Každá z našich divokých kamer je dodávána s podrobným návodem v různých jazycích. Můžete dokonce na pozadí skenovat QR kód pro přístup k instruktážním videím a dalším užitečným nástrojům. Jak začít s bezdrátovou divočinou z Wi-Fi? Je to stejný jako s běžnými fotoaparáty. Ale máte také možnost nainstalovat a spustit aplikaci pro Wi-Fi. A to vypadá takto následovně. Zde můžete nahrát video nebo pořídit fotografii. Zde vidíte fotografie a videa, které jste natočili. Toto jsou fotografie, ale můžete si prohlédnout videa. Můžete také změnit nastavení jako délku videa nebo si vybrat, zda chcete fotit nebo natáčet videa.